Děkuji, Jaroš, děkuji za Prahu 1, KDU ČSL. Faktická, já oceňuji to, jak navrhuje body do programu například pan zastupitel Horák nebo pan radní Duška, protože to je k věci, ale ohrazuji se proti tomu, jak navrhuje některé body pan zastupitel Vašiček, protože když v tom návrhu lže, tak to zkrátka by nemělo. Když říká, že hnutí pro Prahu 11 nikdy ani nenapadlo spojení stavby tramvajové trati se zvýšením dopravní kapacity a tím pádem lepších podmínek pro developery, tak to je prostě lež. Já jsem to sám slyšel v rámci hnutí pro Prahu 11 mnohokrát. Děkuji. Dobře, děkuji. Konstatuji, že někteří kolegové tu nejsou, takže doufám, že to slyší aspoň v předsálí. Tak další technicko-faktická, paní kolegyně Miša Poláková, prosím. Ano, dobrý den, Poláková. Bez PP. Já jsem se chtěla přimluvit a podpořit tady pana předsedajícího, abyste opravdu byli k sobě vzájemně ohleduplní, protože tady ten hluk opravdu už přesahuje únosnou mez. A chtěla jsem poděkovat ostatním kolegům, kteří nesvolili toto zastupitelstvo z nějakého důvodu, protože tvrdili, že není o čem jednat, tak prosím, nevkládejte ty body. Nechme tady ty body programu a věnujeme se jim a vy si svolíte vlastní zastupitelstvo. Já vám ho ráda podpořím. Děkuji. Děkuji za faktickou. Kolega Robert Vašíček v rámci návrhu bodu do programu. Ano, technicky jako předseda klubu žádám do zápisu, že Robert Vašíček nenazývá senátora Kosa agentem STB. Dobře, děkuji. Máte na to právo, vlastně tedy do zápisu. Teď potřebuji předat řízení schůze kolegovi. Myslím, že poprosit Jakuba. Ano. Tak mám příspěvek. Takže děkuju. Do řádné diskuze Jiří Dohnal, prosím. Tak děkuji. Já jsem chtěl v rámci tohoto prostoru a bodu okomentovat v rámci bodu ALS a Realadových sportů vlastně předložené tisky. Jenom je lehce zdůvodnit, oni samozřejmě já můžu zdůvodňovat potom v bodě toho ALS, ale zkusím jenom krátce, abyste věděli. Objevilo se na radnici... Ano, já se omlouvám, už tady zeznívám, musím, buď to musíš fakt navrhovat bod, řekni, že navrhuješ bod, a nebo musím dodržovat, sorry starosto. Dobře, musím... bod tam je, tak pokud bude schválen, tak já ty tisky okomentuji v tom bodě. Jo, dobře, dobře. Děkuji. Jo, tak a tímto ti předávám zpět řízení schůze, díky. Dobře, děkuji. Další do diskuze Robert Vašíček. Ano, už jsem napiju, omlouvám se. Potom ne. Tak.